Čau lidi, vítám vás u nového videa a možná natočím pozdě, ale dneska bych vám chtěl ukázat pár Pokémon kartiček, které jsem sbíral jako malý, ale už je nezbírám. No, já si asi kupuju jednou měsíčně nebo 2 měsíčně, to asi jdeme na to, já mám tady celkem z kartiček a asi ukážu půlku a tu půlku asi nechám na příště, uvidíme podle času. Tak první je Shiftry, počkej, nevím, jestli to uvidíte. Jo, vlastně vy to nepřečtete, protože já to mám obráceně, a nevím, jak bych, já vám to prostě nemůžu ukázat, ale to vám ho ukážu. Má 140 HP. Pak tady je Bastiodon, to je můj nejlepší. Ale škoda, že to fakt nejde číst, že to je obráceně úplně. Další tu je Weavile. Tak vypadá. Pak tady je Galvantula, to je jak pavouk, akorát, že to vypadá jak žaba. Je. A další tu je Bizhard. Takhle vypadá. Tak tady je Gastrodon. A to jsou spíš takový dva. Ale nevím, co tam. Tak tady je Klinklan. Tak vypadá. Pak tady je Ampharos. Tak vypadá. Tak tady je Samurott. Si to čtu dobře? Jo. Pak tady je Talonflamme. Já nevím, jak se to čte, tak to čtu tak. Pak tady je Avalu. A ten už je celkem pěkný. Tak. Pak tady je Nuzleaf. Pak tady je Infernape, takže Inferna. Pak tady je Lampen. Pak tady je Nidorino, toho určitě všichni znáte. Ale nepřečtete to, protože to je obráceně, já nevím, jak bych to ukázal, abyste to prostě viděli. Ani Pokémon nejde vidět. Takhle vypadá. Pak tady je iPhone a to měla, myslím, jedna holka. Tenhle. A pak tady jsou poslední dvě a to je trainer teda. A pak tady je další trainer. Tak, to by byly všechny karty, které jsem ukázal. A více už nemám. Takový. Takové mám. Tak jo,
Jak mám ten druhý kanál, mám víc odběratelů než na tom starým, mám o 3, ale na tom je 580 zhlédnutí dohromady, když to sečtu. A tady teď mám na tom druhém kanále dohromady jenom 208. Takže na tom kanále jsem měl víc, protože ty Pokémon karty měly úspěch v zhlédnutí. Tak mě zajímá, kolik tady bude zhlédnutí. Kolik? 38? Nevím. Omlouvám se za ten zvuk, co jste teď slyšeli. Tak jo, to bude vše, já se s vámi loučím. U dalšího videa, čau!